povstat a nárokovat si své uzdravení a uzdravit se ve jménu Pána Ježíše. Bůh ti žehnej. Mějte víru v Boha. Věříš? Máš kýlu, že ano, pane, který tam sedíš? Není to pravda? Je-li to pravda, pozdvihni ruku. Povstav se, tvá víra, bratře, tě uzdravila. Jdi domů, Ježíš Kristus tě uzdravuje. Tentýž Pán Ježíš. Nemusíte sem ani chodit. Je zapotřebí, abyste měli víru. Jen důvěřujte Bohu celým srdcem a dostanete to, zač prosíte. Ježíš Kristus ti to udělí, budeš-li jen věřit. Ale musíte mít víru. Musíte mu věřit celým srdcem a Bůh to způsobí. Pacient, promiň, pane. Věříš z celého srdce? Ano. Nože jsi trošku zrušený kvůli přítomnosti té bytosti, která zde stojí. Domnívám se, že nejsi z tohoto města. Přicházíš rovněž z hlavního města. Richmond, Virginie. Máš rakovinu. Je v ústech na tvé čelisti. Souhlasí to? Chceš jít domů zdrav? Přijmi Ježíše jako svého uzdravovatele. A ve jménu Ježíše Krista, ať to opustí toho muže. Bůh ti žehnej, pane. Jdi a věř, měj víru. Co říkáš? Teď vím, že když tě vidím, stáváš se mladší osobou. Mnohem mladší, než zde stojíš, tady v mé přítomnosti. Trpíš jistým druhem bolesti hlavy. A to začalo před mnoha lety. Ty bolesti hlavy začaly asi před 25 lety. A od té doby tě to trápilo. Byla jsi velikou věřící a modlila se za tuto hodinu, ve které tady teď stojíš. Řekla jsi v modlitbě Bohu, že když jen budeš moci se ke mně dostat a když se za tebe pomodlím, že tvoje bolesti přestanou. Jsou tyto věci pravdivé? To je pravda. Tedy, slyšela jsi, co jsem řekl. To jsem nebyl já, to byl pouze můj hlas. Byli to, ať to bylo cokoliv, bylo to něco, já si vzpomínám, že jsem viděl mladou osobu nebo něco takového. Bylo to tak, jak to zde bylo řečeno, tak jak to tu bylo řečeno. Věříš nyní, že to učinil Bůh? Ty věříš Bohu. Teď máš jistotu, že Bůh je zde. Moment, vidím ještě něco. Mám dojem, že vedle tebe stojí mladá žena. To je dcera. Ano, ty se právě chystala někam odjet, chtěla jsi ji navštívit. A ona je z Indiány, Richmond, Indiana, ona tam žije. A její manžel je kazatel. A ona ti napsala dopis nebo něco, abys k ním nejela, protože já přijíždím sem. Souhlasí to? Jsi uzdravena. Můžeš jít svou cestou. Bůh ti žehnej. Nyní věř. Měj víru v Boha. Ježíš Kristus je tentýž včera, dnes i na věky. A teď jen měj víru a věř. Bůh vás žehnej, drazí barevní lidé, kteří jásáte. On je vám vždycky hotov pomoci lidem v nouzi. Chvilečku, paní Inu, vidím Ducha Svatého stojícího tam v rohu. On se vznáší nad barevnou paní. Ona sem hledí. Ona se modlí. Má nádor. Ten nádor je v jícnu. Ona pozdvihla ruku. Přijímáš, paní, své uzdravení? Ta paní, která sedí za tebou, ona má taky nádor. Ten je v jejím rameni. Souhlasí to, paní? Povstaňte teď obě na nohy, ať obě dámy s nádory, ty dvě barevné dámy. Ježíš Kristus vás obě uzdravuje. Můžete jít domů a uzdravíte se k Boží slávě. Uzdravila vás vaše víra. Bůh vás žehnej, je to pryč.
Mějte víru v Boha. Nebuďte nevěrní, ale věřte, že všechny věci jsou možné těm, kteří věří. Amen. O, jaký příval víry v té budově. Celá budova jako by se zčeřila. Teď jste opravdu v duchu Páně. Může se přihodit cokoliv. Jak se máš, paní? Věříš mi, že jsem Boží prorok? Mínil jsem dobrá, prorok je kazatel. Ty se nedomníváš, že jsem od nepřítele. Ty předpokládáš, že jsem od Boha. Přijímáš to takovým způsobem? Dobrá, v tom případě ti mohu pomoci, protože on mi řekl, když přiměješ lidi, aby ti uvěřili a budeš upřímný, když se budeš modlit, nic neobstojí před tvou modlitbou. Tak tedy to nejsem já, který může pomoci, je to Bůh, který uzdravuje. Já pochyboval, řekl jsem, oni mi neuvěří. On řekl, budou ti dána 2 znamení, jako proroku Mojžíšovi. Lidé jim uvěří. A jedno z nich je zjevení lidských srdcí lidem. Tedy ty tu nejsi kvůli sobě, ačkoliv jsi nervózní a sešlá, ale to je způsob nemoci toho dítěte. To dítě zde trpí. Bylo už odmítnuto lékaři s tím, že umře, je to leukémie. Souhlasí to? Přivezla jsi to dítě z oblasti mimo město. Cestovala jsi, jela jsi ze západu směrem na východ. Musela jsi. Přijala jsi z hornaté krajiny. Je to Pensylvánie. A tvoje město, tuším, že je to Chambersburg, nebo souhlasí to? Přiveď to dítě ke mně. Malá sestřičko, kdyby tu byl Pán Ježíš, on by na tebe vložil ruce a smrt by tě opustila a mohla bys žít dál. Věříš, že jsem jeho služebníkem?